se podíváme na deskovou hru Explorers of Ixalan, který vychází dneska. To znamená, že můžete jít i na webové stránky Černého rytíře si zakoupit, pokud se vám bude líbit. Tak, jdeme se podívat, co skrývá tahle desková hra. 460 karetní balíčky, 50 hexagonů mapiček, tokeny, kantry, nějaký markery, krabičky a pravidla. No, celkem zajímavá verze od Wizardu, že vydali deskovou hru. Jenom jsme zvyklí na to, že magicky jsou jenom karetka. A uvidíme, jak tato hra bude na nás působit, až si to celý otevřeme a ukážeme si, co skrývá. Takže jako všechny deskové hry pravděpodobně má dobrou krabičku, otevírací přirozeně. Tak a tady máme první část zabalenou. To máme pravděpodobně balíčky, jo, a tam budou prostě zase tokeny. Ty si dáme stranou, na ty se podíváme zvlášť později. Tak a už zbývá vlastně jenom plastová náplň, do který si to můžeme celý pravděpodobně rozložit. Máme tady čtyři krabičky na čtyři balíčky, které budeme mít k dispozici. A podle obrázku určitě poznáte, o jakou tématiku se jedná pro jednotlivé balíky. Máme tady dinosaury, vampíry, merfolky a piráty. Takže... Tak, tak to máme výpis pravidel. A seznam jednotlivých karet v balíčkách. Docela příjemný je, že jsou celkem stručný. Většinou u deskovek bývají ty pravidla dlouhý. Otázka je, jestli jsou dostateční pro například nehráče Magicu. Tak a pak tu máme samotné komponenty, které mají tvořit právě deskovou verzi Magicu. Ty si jednotlivě rozloupeme a následně si ukážeme, k čemu jsou. Pojďme se podívat teda, jaký jednotlivý balíčky máme k dispozici pro tuto hru. Tady, jak jsem říkal na začátku, je sada tokenů, které jsou oboustranný. Tak si můžeme podívat rovnou, každý balíček bude využívat různé typy tokenů, to znamená, ne každý balíček bude mít přístup ke všem. Samozřejmě závisí, jaký budou mít efekt jednotlivý karty. Takže tady máme vampíří tokeny, vampíří treasure, dinosauří treasure, hodně dinosaurů, další vampír s treasurem, saprolingy. A ty saprolingové, hádám, že všechno je treasure z druhé strany. Jo. Takže máme 20 treasurů a zároveň do toho dinosaury, vampíry a saprolingy. Keni a
teď, jak jsem říkal na začátku, máte k dispozici 4 palíky. Tak. Máte piráty, dinosaury, vampíry, merfolky a hádám, že tohle jsou piráti. Takže začneme pirátama. Adaptive Automaton Construct. Můžete si zvolit creature type a v podstatě se zvyšuje sílu daného typu. A už to máme prvního většího piráta. Za 7 many 4-4, který dvojnásobí damage, který byste dali. Sirena. Takže to vypadá, že jsou ty piráti červeno-modrý, takže budou mít přístup jak do vzduchu, tak i po zemi. S takýma combat tríčkama. No a jak jsem říkal, že jsou modro-červený ty piráti, tak viděl jste sami, že tam byly už černý karty, takže nakonec se jedná o trojbarevnou kombinaci. K tomu máme tady Necropolis, který pomáhá s dobarvením jednotlivých landů. Barev samozřejmě nesmí chybět čtyřikrát. No a tady budeme mít za sadu určitě basic landů, Key Islandis, Vampy, Mountainy a ještě na závěr nějaký kouzla. Instant, Doomblade, naničení, takže vlastně nějaké smažení a ovládání soupeřových příšer. To bude asi hlavním cílem kouzel v tomto balíčku a ještě Prismatic Lens, který pomůže s fixací many. A nějaký combat triček se taky samozřejmě hodí. Takže tohle byli piráti, kteří byli teda hodně agresivní. Jdeme dál na dinosaury. Takže dinosauři určitě víte, že jsou elitní. Například oproti pirátům budou spíše se snažit dostat do pozdější fáze, kde se už vypořádají se soupeřem s velikostí těla a svojí silou. Ale tady Regisaur Alfu. Ale tady Enchantment, který přidává možnost mít další combat fáze navíc v této hře. A combat fáze v této hře může být docela klíčová, hlavně kvůli tomu, že teda můžete soupeřovi ukrást lokace a že utočíte i třeba proti více soupeřům najednou. Quicksilver amulet vám umožní vyhodit něco velkého na stůl za cenu v podstatě 4 man. Samozřejmě předtím to tam ještě musíte vložit. Pak tady máme nějaký základní bílo-zelený dinosaury velký. A Borderland Rangera, který ho možná někteří znáte. Jestli ho neznáte, tak ten pomáhá k tomu, abyste si našli basic landu. No a trojbarevná kombinace pro tento palík je jasná.
už si sám víte, že jsou dinosauři hlavně červeno-bílo-zelený. Takže k tomu máme i čtveřici ledu, který pomáhají na dobarvení, a pak samozřejmě sadu basic zemí. No a na závěr se ještě koukneme, co se tady skrývají za combat triečky. Dinosaur Stampede, to se dalo očekávat, plošák, který napumpuje vaše příšery o dva útok dopředu a dinosaurům dá trample. Pak tady máme krásný Lightning Helix, ten se hodí asi v každý boros kombinaci, jsem to tu červeno-bílá. Buff of Exile, výborný uncommon, takže dobrá sada. Jo, ano, uncommon, výborná sada. Takže dinosauři, jak se dalo očekávat, snaží se dostat co nejdříve k velkým landům, aby se následně pustili do soupeře a na závěr ho předupali. Teď se pojďme podívat na vampíry. Necropolis Regent. Zvyšuje sílu jednotlivých vampírů, když dají damage do soupeře. Beacon of Immortality zvýnásobí život hráče. Take of Judgment vyhladí všechno. Indestructible banner pro vampíry a už tu začíná sada základních vampírů, kteří teda se budou specializovat hlavně na přidávání +1/+1 counterů. Budou mít v repertoáru lifelink, budou i ve vzduchu, to znamená, že celkově se budou snažit udržet si sílu přes vzduch a životnost přes lifelink. Viděl jste sami, že měl i spell, který jim zvojnásobuje životy, to znamená, že možná pro čtveřici těchto balíků vampíři budou ti, kteří vydrží nejdýle, hlavně z toho důvodu, že mají právě lifelink. No, žádná další barva se nevyskytla navíc, to znamená, že vampíři, jak se dá očekávat, v černobílý barvě. No, Mortify může vyřešit problematické situace, Prismatic Lens. Takže vampíři celkem jednoduše orientování kolem žetonů, lifelinku a flyingu. A dobrá výhoda pro ně je, že jsou ve dvou barvách, takže méně častěji budete trpět na barevný deficit. No a poslední balíček, který si ukážeme, jsou merfolci. Modrozelený jednoznačně. A morfolci, doufám, že vidíte dobře. Merfolci jsou známí tím, že se dělají neblokovatelnými. Tady máme i Soul of the Harvest. Dávání žetonů na landy. A jakož jsou modrý barvy, tak mají hodně machinací se soupeřovými věcmi. A nebo právě tady asi nejlepší karta z celé krabice, Time Warp, který vám přidá kolo navíc. Lítání přes Elementála. Ty zelený merfolky. Jungle bariéra v odrozený barvě. Tak, to byly merfolci. Viděli jste všechny balíky, můžete si sami říct, který by se vám líbil nejvíc. Mně upřímně
se hodně líbili zatím Piráti, kteří mi přišli hodně agresivní na začátku a dávali tomu šťávu, ale pokud bych chtěl zvítězit ve hře čtyř hráčů, tak buď volím dinosaury, anebo vampíry. Tak pojďme si říct, jak vlastně máme rozložit tuto hru. Takže jako první, co uděláme, je, že si najdeme v políčkách, který stojí 6. To už můžu prozradit, že to je mana kost jednotlivých políček. Když je chcete otočit, tak musíte zaplatit to číslo, který stojí na tom políčku. Takže v políčkách, kde jsou 6, najdete Oraska the Golden City. Ten společně, jak vidíte sami, s 3 dalšíma 6 zamícháte, jenom pro tyto účely jsme to zvolili tak, abyste viděli tohleto, a rozložíte to následovně, jak to vidíte. Potom zvolíte dalších 10 trojpolíček a 16 políček, který stojí jednu manu. Takhle si to rozložíte a máte připravenou vlastně desku na to, abyste začali hrát. A teď, co skrývají jednotlivý políčka? Takže v jednotlivých políčkách najdete 3 různé typy karet, respektive 3 různé typy políček. První z nich například je lokace neboli site. Můžete si to pojmenovat i vlastním způsobem, ale vlastně se jedná o nějakou lokaci, kterou když si otočíte, tak si ji dáte před sebe a plníte ten efekt na furt. Dokud ji vám nikdo nesebere. A právě tuto lokaci můžete sebrat tím, že dáte combat damage do soupeře. Tím můžete převzít jednu lokaci za damage. Takže set budete mít vždycky vložený před sebou a budete plnit ten efekt. Pak máte quest. To je vlastně úkol, který když splníte, tak získáte odměnu. Jednorázově. A poslední je event. Event je událost, která se, jakmile se otočí, tak se vykoná a už se k ní nevracíte. Takže pro rekapitulaci událost, quest a lokace. No a jestli jste si vybrali na začátku jeden z balíčků, rozložili jste si hrací desku nebo respektive políčka podle tohoto schématu, tak jste vlastně připraveni začít hrát hru. A teď k samotné hře, jak vlastně probíhá. Začnete tím, že si zvolíte jeden balíček, například si zvolím Piráty. Vemete si k tomu svého průzkumníka, který ho budete používat. Tak, a když si to vyberete, rozložíte si mapu, jste vlastně připraveni začít hrát. A teď jak fungují pravidla. Je to klasická hra Magicu, to znamená, že si natáhnete 7 karet. Výhoda je, že pokud budete dávat mulligan, neboli se vám nebude líbit ruka a budete si to chtít zamíchat celý znova, tak si táhnete po prvním mulliganu znova 7 karet. Když začnete svoji hru, tak můžete hrát normální karty, anebo si objevovat i políčko. V podstatě, když máte manu, tak můžete platit navíc a objevit si políčko. Pokud si ve vašem kole objevíte políčko, tak můžete použít svého průzkumníka a hodit to na políčko, který stojí 3, anebo 6, které nikdo nemůže v tom kole vzít a následně si ho můžete vy v dalším kole koupit. Nemusíte. No a jelikož je to vlastně taková multiplayerová hra, tak můžete útočit do všech nepřátel. To znamená, že vítězem se stane ten, který zabije všechny, nebo respektive ten, který přežije na konci. No a nemusíte se vůbec bát Ixalan mapy, Ixalan políček, protože slouží k tomu, aby vám pomohli. To znamená, že tam nenajdete nic negativního.
Tak, na závěr jsme si to vyzkoušeli sami, zahrát si tuto deskovou hru Explorers of Ixalan. Zkoušeli jsme to sice ve dvou, zvolili jsme turbo verzi, kdy jsme si otevírali vlastně dvě políčka za kolo, nebo aspoň víc políček za kolo jsme si otvírali, čímž jsme si trošku urychlili ten proces. Nicméně v pravidlech je samozřejmě, že můžete otvírat jedno pouze za kolo, což je mnohem lepší pro přehled, protože už později se docela kupily věci, které máte sledovat, vyhodnotit jednotlivé efekty a podobné věci. Co se balíčku týče, tak ty balíčky jsou celkem jednoduchý, to znamená, že velice brzy zjistíte vlastně v čem spočívají a po nějaké době bych řekl, že je brzy ohrajete a už vám nic nového nenabídnou. Proces vlastně toho exploru, že objevujete mapu Ixalanu, je celkem fajn. Možná trošku škoda, nebo respektive to, že můžete objevovat sorcery speedu, to znamená jenom ve vaší main fázi, trošku zabraňuje nějakým machinacím, ale na druhou stranu dává to aspoň víc lineární postup té hře. Takže celkově si myslím, že ta hra je velice dobrá spíše teda pro začátečníky a pro zkušenější hráče možná na jednohraní a pak už nevím, jestli by to někoho bavilo víc. Nicméně upřímně je vidět, že Wizardi chtějí udělat něco jiného, než je karetní hra, přidat ještě diskovou verzi Magicu, ale pořád se mi zdá, že se jim to úplně nedaří, že prostě to je takový poloprodukt, který se dá rozhodně udělat ještě o něco lépe, aby byl trošku vícekrát hratelnější. A co se týká začátečníků, tak ty zase můžou trpět na možná nedostatek vysvětlovacích pokynů během hry, protože jak jste viděli, pravidla jsou docela malý. Už normálně u deskových her bývají pravidla dost tučný, aby postihly všechny nejasnosti a myslím si, že nováček se může dostat často do nějakých problémů, který si nebude moct vysvětlit, ale upřímně byla to docela dobrá zábava pro změnu, proč ne, takže jestli se vám to líbilo, můžete dát like našemu videu nebo nás odebírat, abyste neminuli další věci a pokud chcete si zakoupit tento produkt, tak navštivte stránky Černýho rytíře, kde ji naleznete. Příště zase naslyšenou.